Obec Hlohovec je jednou z dalších obcí v srdci lednicko-valtického areálu, kam jsme mohli o Velikonocích zavítat. A právě dnes se tady koná velikonoční výstava vín a v nabídce je až 737 vzorků, které mohou návštěvníci ochutnat. Tak se pojďme podívat dovnitř do kulturního domu, co se tam děje. A dělo se hodně. Více nám prozradil pan Jaroslav Šlichta mladší, nový předseda Sdružení hlohoveckých vinařů. Výstava vín je velmi oblíbená a sjíždí se na ní spousta návštěvníků. Jak to děláte, že sem do Hlohovce přichází tolik návštěvníků? Určitě za to může i ten termín. Pravda, jsou to Velikonoce, takže okolí je plné turistů, ale Lohovecký košt má dobrou pověst, protože sem ty lidé přijížděli už i před 20 rokama, vždycky tady bylo plno. Takže je to určitě tým, má to vysokou úroveň, jsou tady vína z České republiky, Slovenské republiky i Rakouska, samé dobré vinařství, takže špatného vína se tady určitě nenapijete. Jaká odrůda je tady nejvíce zastoupena? Myslím si, že dneska je tady nejvíce zastoupená odrůda veltlínské zelené, ale většinou to tak bývá, že je to Vlašák, Rýňák, Veltlín, Rulanda bílá, ale dneska by to mělo být veltlínské zelené. Myslím, že je tady kolem 60 vzorků toho Veltlínu. Takovou typickou odrůdou, jestli se to dá i tak říct, že je to i typická odrůda pro tady oblast Hlohovce? Určitě. Veltlínské zelené sem patří spolu s vlašským Rieslingem, rýnským Rieslingem, Millerkou. Z těch červených vín byste jmenoval třeba která? Z červených vín Vavřinec, Frankovka, Zweigl-Trebe určitě, ale pomalu to začínají nahrazovat takové ty modernější odrůdy, jak jsou třeba Merloty, Cabernet Sauvignony, Rulandské modré. Jsou tady i nějaké speciální odrůdy, které mohou dneska návštěvníci ochutnat? Nevím, jestli můžeme nazvat speciální odrůdou Chorvát, který teda Lohovec je tím trošku proslavený, ale máme tady speciální odrůdy, taky takové novošlechtěnce jako Cabernet Blanc, Kerner třeba můžu vyjmenovat. Je to mezi méně známýma bílýma zařazeno, protože jich není v takovém vysokém zastoupení, ale tyto odrůdy by to mohly být. Na výstavě samozřejmě probíhalo vyhlášení oceněných vín a také šampionů. Jak probíhá takové hodnocení vín? Hodnocení probíhalo minulý týden, přesně v neděli, začínalo to v 10 hodin, vlastně dopoledne. Sešlo se nás tady teda trošku míň, než jsme předpokládali. Měli jsme tady vlastně 737 vzorků vín. Na tak velké množství vín, aby jsme potřebovali aspoň 100 degustátorů. A bohužel se nás sešlo kolem 60 jenom, takže některé komise seděly jenom po 2, což je docela málo. Ale i tak teda i v těchto těžkých chvílích zúročili své degustátorské zkušenosti a s hodnocením si poradili a vína obodovali docela dobře, takže jsme s tím spokojení. Náš garant výstavy byl profesor Mojmír Baroň, myslím si, že nikoho lepšího už jsme si přát nemohli, je to opravdu odborník na víno, řekl bych jeden z nejlepších v České republice. Na dnešní výstavě řekl bych, bohužel vznikla jedna cena navíc, a to cena doktora Michala Drobiliče za nejlépe bodovaný vlašský Riesling. Michal Drobilič byl vlastně zakladatelem tady tohoto našeho vinařského spolku, který už bohužel není mezi náma, takže na jeho počest jsme udělili tady toto ocenění za nejlépe bodovaný vlašský Riesling. Kdo ho letos získal? Letos ho získá vinařství pod hradem z Klentnice, je to opravdu excelentní víno. Tady tohle vinařství už tady vyhrálo vítěze odrůdy na vlašský Riesling v roce 2023. V loňském roce 2024 tady vyhráli vítěze odrůdy na rýnský Riesling, takže jde vidět, že tady ty Rieslingové odrůdy na Palavu zkrátka patří. Jaké další ocenění ještě budete předávat? No tak potom bude samozřejmě šampion bílých vín, který vyhrál Jakub Baránek. Myslím, že netřeba představovat, řekl bych, že je to rekordman v počtu šampionů na Lohoveckém koštu. Zároveň vyhrál i nejlepší kolekci. Dále šampion červených vín Michal Drobilič, netřeba dalších komentářů, obrovská podsta. No a dále bude vyhlášena cena starosty obce Hlohovec za nejlépe bodované víno místního vinaře, které vyhrálo Hajda SRO na Miller Thurgau. Vzali jsme si na slovíčko vinaře pana Jakuba Baránka, který získal nejvíce ocenění a potvrdil tak dlouhodobou a tradiční kvalitu svých vín. Pane Baránku, můžete se pochlubit, jaké víno dneska vyhrálo šampiona bílých vín?
No, je to hibernál, pozdní sběr, ročník 2024. Je to víno tady z této oblasti, z Lohovecké, protože já mám tady sklípek u Jakuba a je to ze Staré Hory. Jo. Já teda už dneska nakupuju hrozny. Tyto hrozny musím podotknout, pochválit se tady od předsedy, od šlichty. Já jsem to vyhrál a oni skončili druzí, takže jsou to hodně podobné vína a je to teda o štěstí, ale to štěstí je takové, že se mě tady podařilo vyhrát už 6krát. Jo. Dneska jsem vyhrál i kolekci, že z 11 vín mám tady 10 oceněných. Vážím si, jak jsem dopadl a moc mě to těší, protože v mém věku už, jo, že jsou tady mladí kluci a jsou šikovní, tak mě to těší. No. Vinaři v Hlohovci a vlastně v každé vinařské obci se významně zapojují i do místní kultury a jejich vína obohacují návštěvníky všech kulturních akcí obce. Tak bez pochyby přijde k nám do obce spousta turistů, znamená, že se nám zaplní naše penziony, obec Hlohovec má spoustu penzionů, že naše ubytovací kapacity jsou tím pádem plné, což nás samozřejmě těší. Tak si poděkovat, že pokračují dál v tom nastoupeném trendu, pořádají tuhle akci, věnují se vlastně kulturnímu životu v obci a spolupracují s námi. Jakou další akci Sdružení hlohoveckých vinařů pořádá? Rád bych vás pozval na další akci, kterou pořádá Sdružení hlohoveckých vinařů. Tato akce se jmenuje Putování po hlohoveckých sklepech, která se koná 7.6.2025. Budeme mít otevřených asi 12 nebo 13 sklepů, kde se napijete těch nejlepších vín z Hlohovecké oblasti. Jste srdečně zváni, přijďte, večer bude zajištěn kulturní program, kde bude hrát cymbálová muzika a další kapely, takže jste srdečně zváni.